Já jsem prostě ne nepřítel sporta, ale nějak jako ho neuznávám. A mně se stalo, že jsem byl u Karla Šípa v tom všechno party. No. A teď tam byla taková slečna, která byla tenistka a jmenovala se Petra Kvitová. A já neznám žádný sportovce. Žádný. Slečna jmenovala se Petra Kvitová. Že mě zavřeli s touhletou blondýnkou do té šatny a neřekli mi, kdo jsme. Ona evidentně mě v životě neviděla a já jsem v životě neviděl jí. A teď jsme tam seděli dva a věděli jsme, že jsme jako něčím slavný, nebo zajímavý, nebo nevím, proč tam jsme teda. Prostě jsme tam byli. To říkal ten pán, že si faní. Jo, si faní. A teď já jsem chtěl jako nějakým takovým taktickým způsobem jako gentlemanský zjistit, kdo ona je. Protože jako gentleman bych měl vědět, jako, že ona je něčím významná. Jo. A tak jsme tam tak seděli blbě a já jí říkám, s čím tu jste? S tenisákem. S čím tu jste? A ona se tak na mě divně dívala a teď já jsem si všiml, že ona měla takový jako talíř nějaký. To je trofej nějaká, prý. Wimbledon, no. No. Dvojnásobná vítězka Wimbledon. Tak jako, že budu vtipnej, říkám, jste si vzala nějaký nádoby. A ona asi, furt mlčila. Asi kuchařka. No právě. Já jsem právě chtěl usoudit z toho, co ona jako je. A ona mi vůbec nepomohla. Fakt se na mě dívá jak na debila. Tak... A teď já jsem si říkal, můžu si to prohlídnout? A tak jsem si to vzal, koukám, jestli bych z toho nevystopoval, o co jako může jít, jo. A já jsem došel k strašlivýmu závěru, říkám, ona bude kovotepec. Protože tam chodí ty taky lidi se zajímavým zaměstnáním. A já jsem si říkal, no taková krásná blondýna a taková ruční práce, to asi vyrobila ona. A taky říkám, to jste sama vyrobila. A ona vůbec zas nic neříkala. Říká, to je trofej. Aha. Tak jsem koukal, za co by to mohla být trofej. Tam není nic napsaného prostě. Tam jsou nějaký nahatý ženský vytepaný. Tak říkám, tak já nevím, no. To je trofej, a za co to máte? No. A ona, a to je za tenis. A vy jste tenistka? A v té chvíli ji zavolali na jeviště. A to mě jediný zachránil. Takže já si myslím, že ta slečna... Petra. Že Petra je kovotepec. Já myslím, že na tebe do smrti nezapomíná.